Problémy zdravotně postižených a občanů s omezenou možností pohybu již několik let řeší v Bolaticích. V klubovně místního obecního úřadu se uskutečnilo setkání představitelů obce se zástupci této skupiny spoluobčanů. V Bolaticích teď v posledních měsících řešíme bezbariérové trasy, tak abychom umožnili osobám s omezenou možností pohybu se volněji pohybovat po celé obci, aby mohli navštěvovat i různá zařízení, jako je kulturní dům, kostel, školu, zdravotnická zařízení, obchody a podobně. Návrh změny jednotlivých tras, který byl zpracován na obecním úřadu, tak nachází konkrétní podobu, a to v rámci pravidelných besed s občany. Co by to mohlo přinést všem lidem? Myslím si, že především to, že budou mít opravdu bezbariérový vstup do většiny obchodů a většiny organizací v celé obci, že se opraví zároveň u toho i chodníky, nájezdy na chodníky a podobně. Takže budou se všichni lidé lépe pohybovat, ať ti zdraví, nebo ti, kteří mají omezenou možnost pohybu. Budování bezbariérovosti celé obce bude pokračovat dále a zaměstnanci obecního úřadu uvítají všechny občany se svými přínosnými návrhy. Přišlo méně lidí, než by mohlo, ale asi jsme zvolili špatný čas, takže určitě uděláme ještě tady tu diskuzi bezbariérovým trasám ještě příště a v jiný čas, tak abychom umožnili více lidem přijít na toto setkání. Z Bolatic Eva Ilková.